Zbor, dobrovolných hasičů. Vidíru! Thank you.
Já kamaráda mám na hořenku. Kamarád, jsi teď na půdu? No. A jste schopný? Jste schopný, dobrý? Ale jsi za hlas? Máme tam malý prostor zakouřený, tak to si spíchá, nebo co? Já, co to dáme na hubu, jo? Nemusíš mít strach, půjde ti tam vzduch. Neboj si, čená, neboj se, jo? Hluboká zdychej. Je na tebě nastřílený, jo? Dobrý, je to? Kouká to? Jo. Vidíš? Tak, pojď. No, co se jde mezi náma, jo? Jo, málo. Lepší? Thank you.
to se vědějšilo. Máš dobrou panu, půjdeme dolů. Co ti děláte právě? Tu zákon trávu? Trávu, ne? Tam si zaplatit, jo? Zavazí.
vystupuje. Ty panák, jo? Napítaj toho, jsem se napíl, že to je Plesňovice a to není Plesňovice. Je mi špatně, tady jsem se napíl tady toho, protože Plesňovice to nebyla Plesňovice. A co to bylo? Já nevím, jaká Plesňovice to nebyla. Můžu vám to poblíž? Ne. Jasné.
To jsem chtěl vyzkoušet a zapomněl jsem na to. Asi tady máme dál už jedno, ano? Bacha, může být agresivní, jo? Jo? Já pískám? Jo. Tak jo, pojď, napíchnu to na tebe. Mám, máme na hlavu takovou kuku, jo? Má tu chvíli, tu nechali jste se ho? A nemluví. Další trám. A poslední trám. Výborně.